dnes a denně znova, ať slyšíme vždy tvá věrná sladká slova. Ježíši, jsi v životě našem jediný vítěz. Zlomil si samoty a smutku řetěz. Štěstí od Boha k nám přichází, buď Otče nám vždy pevnou hrází. Dej nám, Bože, tvou vůli nalézat, v životě sílu milovat, lásku zalévat. Oheň svůj vráz vždy rozhorluj, svým životem, Bože, posvěcuj, ať nevkrade se nám do života vlažnost. Láska k tobě a člověku, ať je naše pevnost. Radost v srdci, ať vždy, Bože, máme, druhým radost jen rozdáváme. Světlem, ať je nám tvé slovo svaté, pak v nás nebude nikdy nic prokleté. Bože, blíže si nás k sobě přitáhni, ať chodíme duchem v tvém ohni. Naše budoucnost je teď v sázce, ať létáme ještě více v tvé lásce. Tvá svatost v nás, ať je světlem světu, ať poslechnem každou tvou svatou větu. Láska znakem života, ať je vždy nám, svaté ovoce v nás pěstuj, Bože, ty sám. Ať nepodlehnem nikdy svodům světa, nepromarníme nám daná od tebe léta. Hřích od nás co nejdále, Otče, vzdal, do moudrosti své náš, Bože, zahal. Ať neminem od tebe nám daný cíl a nestratíme z nebe slávy nám daný díl. Ať nezatemní naši mysl světa starosti, věříme, že nám dáš vždy všeho, Otče, dosti. Z kamene ať není nikdy naše srdce, ať milosrdné jsou vždy naše ruce. Touhy srdce našeho, Bože, znáš, prosíme, ať nám tvou vůlí požehnáš. Zdraví své nám, Otče, obnovuj, tak svou slávu na nás vždy zjevuj, ať milujem se celý život svůj. V Ježíši Kristu nás, Bože, vybuduj. Od útoku satana rozbít pouto ochraňuj, zlého v každé podobě, Otče, nás zbavuj. Tvé jméno, Ježíš, pak budeme oslavovat světu, tak tvou slávu, Bože, opěvovat. Jak dobrý a věrný jsi, Bože, k nám, děkujem, Bože, že jsme tvůj chrám. Milujem tě na věčnost, Ježíši, jsi náš Pán. Pýcha ať nezatvrdí srdce a nezůstane z nás nikdo sám.